Ahoj lidi, tady Morlox, je tady další video z LoLka po půl roce zhruba. A na to, jak jste si to psali, tak jsem se rozhodl, že to natočím. Hrajeme na účtě Morloxis, hrajeme Wukonga v džungli. Máme tady proti sobě Vi, Dariusa, Twisteda, Twitche a Sonu. Uvidíme, jak se nám zadaří v této hře. Jak jsem říkal, hrajeme Wukonga. Za mě úplně dobrý champ. A samozřejmě hrajeme na Eastu, hrajeme rankedy. Takže tak, paráda. Kdyby to napsal capslockem, jsem úplně toxic. Nebo aspoň mně přijde capslock strašně toxic. Tak, půjdeme tady na vlky, nepůjdeme na raptory, protože na raptorech bychom moc nic neudělali. Jakých tam je víc, tak je to přece jenom trošičku složitější. A i ty golemové. Takže zvolím taktiku. Tady ty týpky. Ty nám výjdou i líp. Jsem Silver 2, začínal jsem, byl jsem Gold 4, začínal jsem novou sezónu s placementama 6 výher, 4 prohry. Hodilo mě to do S5 a teď už jsem S2 za necelý týden, což je paráda, jo, protože jsem přeskočil divizi, což je úplně super, když přeskočíte divizi, jo, mám MMRko podle OPGG na Gold 5, což je hodně velký zlepšení, měl jsem S2, no a postupně se to potom zvětšovalo. Teď jsem teda MMR Gold 5 a určitě do konce roku tu Gold 5 pokořím, nebo ten Silver pokořím. On má málo? Darius flashnul, že má málo. Nevím teda proč flashl. Máme ho. Nice, well played. Well played. No, jsem ve skupině Ciago, to je z mýho oblíbeného streamera. Ciagonize. Můžete se kouknout, když si dáte twitch.tv, to jméno Ciagonize. S někým i. Jinak mě si tako samozřejmě na LoLku můžete přidat, kdo bude chtít. Jinak Wukonga nehraju, zabanovali mi Kha'Zixe, nehraju Kha'Zixe. A většinou hraju top mid jungly. To jsou takový si spíš moje main role, který preferuju. Jelikož jsem byl strašně toxic, tak jsem dostal několikrát permaban, proto mám nový jiný účty. Ale ten týpek mě neviděl, nice. Zdravíčko. OK, to bylo worth. Nevím, nechápu to jeho Ečko. Pravdě, on nemá vardu. Tak já projdu. Mám sice ještě jednu potku, ale backnu asi. Popis jsme dali kill. To je taky dobrý. Takže jako já si myslím, že challenge. Oh, škoda, že jsem tam nezůstal a ona nic neudělá. Toho Dariu se nevím, já jsem ani nekoukal, vždycky koukám na LoL skill. Jak aspoň má jako zvládnutýho čempa zhruba. Jako nebylo to, no, nekoukal jsem nějak jako, nebo jsem nezaregistroval, že by ten Darius byl úplně nějak extra dobrý. Za mě tady ty masterky už se moc neberou, proto hraju s Thunderlordem. Protože mi přijde o hodně lepší ta masterka, než tahle, co vlastně dostala nerf. No a v S5 jsem byl Silver, v S6 Gold. A teď nová sezóna, no. Kdybych chtěl teda dosáhnout platiny, no, mám dobrý start docela, musím říct. Už jsem S2, na takovou krátkou chvíli. Mám dobrý start. Hej, Twisted. Oni nemůžou gankovat toho. Nemůžou gankovat popinu. To není vůbec dobrý nápad gankovat popinu. Dobrý den. Oh, well played.
dobrý, kámo. To je tak dobrý, když prostě máš tým, co stojí za řeč. Any reaguje, dobře reaguje. Noho, brácho. To se nedělá toto. No, to asi nedopadne moc dobře, co, když to mají zavarděný. Aha, porti. Jsem dobrý, jo. To za ně nemůžu jít. Ty kokso! Jsme dostali Infernála. OK, to za to stojí. Kill, kill za Infano. OK. Tak prej nic, no. Takže on nemá R-ko. No, nevím, jestli to bude dobrý trade, no. Popravdě. Wukonga ani tak moc nehraju, teď jsem ho zapnul asi po čtvrtý, po pátý, nehraju ty nový čempy jako v rankedech, ale kdo mě má v přátelích, tak vidí jako random hraní čempů, protože mě nebaví hrát jednoho čempa dokola, tak mám random vlastně čempy. Cože? Halo? Jak to mohli dokázat? No nice. Běžím. Pojď dveřníku. Dobře dveřník, dobře, hezky. Jinak já i na tom minulém zabanovaném účtě jsem už byl taky gold, takže já jsem byl taky double gold. Ani nemůžu gangovat po pinu, z jednoho prostě důvodu, protože má to Včko, nebo co to ona má. Takže ona vlastně to Včko vykantruje, kývá, což je dobrý. Taky bych to chtěl mít na Wukongovi. Já ji to můžu vykantrovat ultinou, teda aspoň teda myslím. Ale zatím jako 6-1 skóre. Farma teda jako nic moc, čekal jsem lepší. Ale oni vedou na goldy skrz to, že mají tu první turetu. No a bot je vyhraný. Tak. Půjdu ten mid lane, já tam jenom hodím takhle nenápadně. Hele. Ale no tak, aha, to co, ten Darius, bože. Půjdem je? Kámo, já bych tu vaj tak šel, napušuj to, kámo. Ona normálně zdrhla, ta děvka. Shit damn son. Oho, my tady máme posilu dokonce, máme tady posilu na push. Well played. Máš, a teď ten goldový rozdíl hodně rychle vyrovnáváme. Což je paráda. Kdo si náhodou bude stěžovat na farmu, tak vás plně chápu, farmit vůbec absolutně neumím. Nenaučil jsem se to pořádně. Nějak se za to nestydím ani. Jinak, to jsem hrál Wukonga, tak se maxovalo Ečko, nevím jak je to teda teď, jestli se furt maxuje to Ečko, ale mělo by teda. Tak doufám pevně.
jinak to lolko třeba dlouho nehrát a tady jsou kitky v džungli, který jsou super, který jsou fajn. Je to dobrá změna, ty kitky. Pojď sem, kámo. Pojď sem. Pojď sem. Dobrý, mám kill, nice. Teď ještě přišla tady kolegyně. Nice, tak to jsme úplně teď zahráli parádně. Já to teď zrovna natáčím, shodou okolností je finále versus Esuba versus Fraternitas. Chtěl jsem na to koukat, ale myslím si, že víme, kdo vyhraje, že jo? TP na mě to Darius, ne? A máme tady blůčko za 13 sekund, ale ta vajta asi bude. Možná tady bude i ten Twitch někde, zevlit už tady. Vaje na topový džungli. Já to nemůžu vzít, chtěl bych to vzít, ale nemůžu, bo tady je ten Twitch někde. Je tady Vaje určitě na blízku. Jo. Ohohohohoho. Unlucky boys. Asi jo. No, co je dveřníků teď? Dobře dveřník. Zautil, pojď. Hezky, hezky. Máme nafíděný prostě všechno. Všechno máme nafíděný. Další kill, parádní pro Eni. Hezky naservírovaný. Čeká z Muretko, brácho. Jo, takže já si jako myslím, že Ferry win, prostě toto. To se mě na téhle hře líbí, když se prostě daří. Kámo, zachráníme to týpka. Teď jste pěkně v prdeli. Tak. No tak, ale už. Nazdar. Aha. Jako ne? Ona neumřela? OK, no. A teď se uprdeli. Oh, ten hit. Ježíš, to byl tak špatný trade, oh shit. Tato je mrtvá. Ne, toto nebylo dobrý vůbec, tohle nebyl vůbec dobrý trade, teď mají free draka. Ej popi. Nebudu čekat, až se to nabije. Oni nejdou Drakea podle toho, jak tam Twitch farmí. Kdyby šli Drakea, tak by tam šel taky. Darius na topu. Twisted na midu, takže draka nejdou. Což je dobrý. Kdybych to mohl skočit přes kytku, dobrý, Vaje na midu, takže jdem. Jdem. To mají vardu, ale kámo. Ty vole, nech mě, dej mi hit ještě, díky ty vole. Debílek. Dobrý, no to nejsem já, naštěstí. No, oni mě nezabijou. Hej. Kámo, to se nedá. Vůbec nevím, jak na ně teď. Jsem slabý, no, 7 asistů sice mám. To už je dobrý.
Darius, to je first time, to je first time Darius, prostě to už vidíte, jak to, dunk, jak to neumí dunknout, jo, a takhle. Oni jsou tak špatný, ten enemy tým, ty vole. Nechci být toxic, ale jako... to nečekala. No, to teď nezachráníme. Ty kámo, ale jako nabětili jsme to docela dostatečně pro tu popinu tam. Ty máš Moralikon, ty nedostaneš blue, ty už nedostaneš blue, já potřebuju blue. On si to všimne, víš, ale ta Eni. Potřebuji nějaký attack speedy, pomalu. Abych to mohl krájet všechno. Zatím nikdo nemá zájem o toho draka. Můžu nechce zničit. Takže oni tady budou chtít vizi. Ale ten Darius jsem to prohrál, no. Ten Darius. Protože... Když dobře dunkne, to ten týpek je prostě schopnej... Je schopnej vyřídit úplně všechny. A teď jsou mrtví do toho draka. A toho vzhledem k tomu, že tam jde prostě až je. A oni tam nikoho nemají dozad. Ale... A to, že tam nejsem já, to zapříčinilo, že oni mají Drakea, no. Ale oni prostě jdou do popy, což je úplně magoři, jsou magoři. Ale já ji dostanu, nedostanu. Darius, to je trapnej. Ten slabý odvar. Postavím asi Hydru. Pro mě prostě farmící item. Nebo aspoň jakože, no farmící item prostě. Ona si může věřit, ona si může být úplně agresivní, všecko může být to popírat. Ty je to jedno. Nemusím ani vardit, to stejně smajtnu. Hej. Hej guys. No tak. Koukněte nahoru, že tam prostě do mě jdou. Jsou mrtví. My to prohrajeme, když nás také budou odchytávat. Bez tý Aši prostě nemáme carryčko, no, teď jsme tady neměli carryčko třeba. Děkuji to. Také to budeme prohrávat zbytečně. Musíme prostě s Aškou chodit. Aška největší carryčko tady, který nám tam pomůže. Popí strašně může savenout prdel, takže... Jdeme do ní, no, ale Vi mi teď půjde na redko. To je 100%. Pojď by nebylo pro mě důležitější redko. My ten push máme, že jo. Každý by to zahrál jinak, že jo. To je prostě individuální. Bram jde tam udělat nějakou akci. Moc agresivní je. To se mi prostě bude vymstívat toto. Tak oni jdou na Ačku asi, očividně budou. Teď tam dám tady vizi.
No, Darius se bát nemusíte, v pohodě. Když si bude Darius se držet od těla. Tak, stavím proti Twistedovi a Soně. Nebo Soně, no prostě česky. Nemůže na to lidi nějaký jsou hákliví, když tu čtu tu skupinu League of Legends CS:GO. Tam třeba postuju občas nějaký příspěvky, jo. To je jako fakt občas. No, potom postavím asi tu... Potom asi postavím tu... Tu Hydru. A hlavně ono to Ečko jsem maxil hlavně z toho důvodu, že prostě... Máte ty skoky za chvilku, že? Takže furt vlastně můžete skákat, máte 5 sekundový cooldown. Jo, víte, prostě je tam Aška, oni prostě to dají úplně v pohodě. Tam ani nemusím prostě bejt. Naše mají Vardlyho. Můžeme odhalit tady tou blbostí zase. Není jednoduše. Úplně zbytečný ta vaj, to si myslela Ninjago. Pojď sem. No, na zase mi nice. Toto už je freelo, boys. Oh, yeah. Ona mě dala na Ečko. No dobrý, máme Tavru, což je dobrý, máme Tavru. Máme inhib dokonce. Takže pohoda, no. 2, 3, 10. Hele, takhle, hraju na divizi, co jsem prostě. Jsem Silver, hraju na Silvera, jo. Nedělám si přehraný cíle. Oh shit, přehnaný cíl, dejme tomu, kdybych si řekl OK, do konce roku budu Diamond. Jo, což je blbost prostě. Což je ovadino. Jo, já jsem si řekl, že do konce roku budu Gold. A to, jak potom budu hrát, nevím, no. Prostě zatím se daří, není k tomu co dodat. Když se daří, tak prostě to pokouším, no. Aha, já jsem si, že mi to dá životy, no. Já jsem si, že mi to dá životy, ten malý blbeček. On mi to nedalo životy prostě. Všichni nastakovaný úplně. No max. O, oh, Vaj to musí defovat, no. Dope. Máme tady i Vardy, takže dobrý. Ale to neudefuje, no, samo. Nebo, oni nedají asi surrender. Proč by dávali surrender? To není až takový zahozený ještě. Z jejich pohledu se to může dát zahozený, ale... Ale zatím dobrý, no. Ta za Wukonga asisty jako nejsou zase tak problém, že jo? Takže potom si naskočíte s účkem a jsou všude, no. GG well played, tak jo.
to by asi bylo všechno z dnešního let's play. Já vám děkuji, že jste se koukali, za co vám můj play líbil. A když se mě přidejte, můžeme zahrát. To by bylo všechno, mějte se krásně, díky všem za palce nahoru. A u dalšího loka zase naviděnou.